Dámy a pánové, vítám absolutně všechny, kdo jste online a nebo online se díváte na naše záznamy, ať to na Facebooku, na YouTube a nebo přímo konkrétně na našich stránkách retrohody.cz.online. Jsme velice rádi, že se díváte a doufám, že se také bavíte. Dnes, dámy a pánové, v den vysílání živého streamu je 6.6.2020. A sakra, už se to blíží. Dneska jsem tady sám, já Titan, a rád bych si zahrál jednu z těch klasických hororových her na PlayStation 2. A dneska bych si zahrál teda Silent Hill 3. Samotnou hru nám přináší Konami Computer Entertainment Tokyo Team Silent a vydává nám ho samotný Konami v roce 2003 pro PlayStation 2 a Windows jako počítač. Jinak pokud vás štve, že si samotný Silent Hill nemůžete zahrát na Xbox, tak v roce 2012 vyšla HD kolekce, která zahrnuje druhý a třetí díl. Dneska nás vlastně alternativně třetí díl uvrhne do role protagonistky Heather Morris, která se probudí ve své noční můře po nakupování. Jej. A jinak bych rád zmínil, že samotná hra se specializuje na hru stínu a světla, rozpoznávání prostředí a samotném nacházení a orientaci se v prostředí. Jinak samotná zmínka ke trojce, dáme panové, samotné médium nastavení obtížnosti ulehčuje některé puzzly a rebusy. Pokud byste chtěli hrát hru na těžší nebo nejtěžší obtížnost, tak Wikipedia uvádí, že byste měli mít alespoň znalost her Shakespeareovských rolí nebo jeho stvárnění knížek a jeho děl. To vyžaduje znalosti Shakespearea pro obtížnost této hry. Jinak na závěr zmíním, že samotná trojka přímo navazuje na původní originální díl Silent Hill 1 z roku 99. I když teda samotná dvojka je kanonické, non-kanonické dílo, proto se bere jako dvojka alternativní události, které vlastně navazují na původní jedničku, ale samotným příběhem vlastně kanonicky posouvá až třetí díl, který tedy navazuje na původní jedničku. To je ode mě dneska jako informace všechno, dámy a pánové, a doufám, že se budete bavit. Pokud byste měli menší technické potíže, tak je to trochu komplikovanější. Vynecháme NTSCU verzi, zapneme si evropskou verzi a jinak budeme věřit, že je všechno ostatní v pohodě. Tak, ještě jednou vítám absolutně všechny, kdo jste online a doufám, že se budete bavit. Nic se mu vyplulo. Pardon, omlouvám se, tu nejsem dobře. Odpojil disk. Tak, rád bych uvedl to, dámy a pánové, že samotná hra nám teda aktuálně nabízí, omlouvám se za moji špatnou japonštinu, hra nás vyzývá k tomu, jestli bychom si měli sami zvolit obraz NTSCU anebo 50 PAL. Tak dámy a pánové, pokud byste hráli evropskou verzi a nastavili jste si tam hezky krásně 60. Se omlouvám, mě tady ta hra neposlouchá. Sama začíná hrát, pozor, to není jediná pekelná chyba, kterou tu hru má. Dámy a pánové, pokud byste hráli evropskou PAL verzi a zvolili 60 NTSCU verzi, máte hned trojtej problém. K tomu se hned vyjádřím. Pokud byste hráli na evropský verzi, NTSCU verzi v 60 snímcích aktuálně prezentováno, tak se vám, dámy a pánové, bohužel nikdy nezobrazí cutscény. Ale jinak všechno bude fungovat skvěle. Tak, ještě jednou. Hra nás vyzve na začátku k tomu, jestli si zvolíme 50 nebo 60 Hz. Samotná hra nás upozorní na to, že samotná paměťová karta není aktuálně načtená, tak se nás pokouší 365 kB uložit. A to teda uložím. Já formátu aktuálně to, ona by měla načíst poslední uloženou pozici, má uložený data. Tato hra zobrazuje násilí a nepříjemné hororové scény a může být náchylné na vaši mentalitu. Upozorní hra. Sims Gore and More. Tak, jinak budeme hrát dneska evropskou verzi. Tak, dáme panové, nebudete mi věřit. A
jsem Silent Hill jako obeznámen. To první věc, co bych chtěl říct, za druhý jsem hru v životě nehrál. Nehrál jsem v životě s žádnou hru v sérii Silent Hill. Sám jsem si udělal kolekci celý série. Vůči na kompu a v životě jsem ji nespustil, tam si mám upravenou. Protože původní víme všichni, že graficky je to salát na počítači. Sami fanoušci se to pokoušeli opravit, sami fanoušci to opravili na počítači celou sérii. A teda trojka aktuálně celá má pouze potíže se zvukem, tam je nějaký jenom vylepšení zvuku. Jinak absolutně brutální je teda dvojka, co všechno obsahuje, teda dá se najít project. Ten teda obsahuje snad 7-8 postupů, který byste tam měli nadat, pak je ta hra teda jakoby aktuálnější. Jinak teda chtěl jsem říct, že samotná hra je pro mě aktuální first field a všechno, co ode mě dneska uvidíte, bude pro mě absolutně poprvé. Pro všechny dámy a pánové zmiňuji, že mám teda kouzelný emulátor proti vám, mám ho sobě upgradeovaný a silně modifikovaný, takže na tyhle blbosti ready, pokud máte sami s emulátorem a nastavením zobrazení, popřípadně technickým korigováním některých věcí protiže, dejte nám vědět jakýmkoliv komentů pod videem, ať to na Facebooku nebo na YouTube, a nebo nám můžete napsat koment přímo na Discordu, kde tyto věci řešíme. Pane, samotná hra nabízí něco jako je japonština. Za chvilku vám řeknu vtip, respektive spoiler a vtip, spoiler o vtip, který není chybou, dobře, no, za chvilku to probere. Samotná hra, dámy a pánové, nabízí několik lokalizací, teda samotně aktuální i teda samotné angličtiny, kterou my si tam zvolíme. Je tady francouzština, němčina, španělština, italština, španělština. A pokud byste měli původně americkou verzi NTSCU, tak by vám nabízela i korejštinu. Není o to moc daleko k japonštině. Tak, necháme si tam dáme pane angličtinu. Samotný nějaké ovládání, bylo by dobré vidět, čím se co dělá. Lifting map, dash camp, enter a tak dále. B a taky necháme tam jedno. Tak, necháme si zapnuté titulky, to je od nás, od hry hezké, že nám nechala zapnuté titulky. Screen position, bridge level a tak dále, necháme to. Control type 3D, nemám páru, co je 2D a 3D. Tak, necháme tam původní 3D. Chase chatting, necháme tam angličtinu, necháme si zapnuté titulky. Tak a jeden spoiler na začátku, dáme pánové, nebo vtip. Samotná hra obsahuje chybu. Že v jedné pasáži, nebudu spoilit, nebudu přesně jmenovat kde, ale hra nese chybu, kterou vývojáři popřeli a aktuálně se k ní nevyjádřili a samotný fanoušci ji našli od Headhunters, to je fuk, že mě to nikde nevyslovím správně. Tak našli chybu, dáme panové, že v jedné konkrétní lokaci Silent Hill 3, pokud máte anglickou lokalizaci a vyjmuli byste od ní všechny zvukové stopy a nechali pouze anglickou lokalizaci v celé hře, tak samotná lokalizace se přepne v jedné lokaci do mandarinštiny,
do japonštiny, do nějakého dialektu. A samotná Heather Poe bude mluvit japonsky. A samotný nepřítel bude mluvit japonsky. Zeptá se jí, co dělá, jestli je v pořádku, a pak ji instantně zabije, teda v korejštině. Tak, samotná hra nabízí teda nějakou obtížnost akce, tu jsem zvolil normální, budeme hrát normální, dáme a panové, a řešení puzzlu a hádenek necháme normální. Nepodotýkám, že teda podle Wikipedie byste měli mít znalost alespoň šest příhrovských her, pokud to chcete hrát na realistickou obtížnost. Worried what you are. Ale no tak, líbí vám základní vzdělání. Tak tady. Už nejsi v Kansasu, Helen. Je, králiček. Kudy nemáte, dáme a pane, kameru. Přímo za sebou mám půlmetrovýho medvídka jako plyšáka a doufám, že na mě taky neskočí. Máme nůž. Kde se vzal, tu se vzal. Máme v ruce nůž. Jsme vyzbrojeni baterkou a nožem. Klasický horor. Tak, dáme a pane, můžu chodit doleva, doprava, můžu se otáčet kamerou. Ne, to je první pohled. Aha, já musím chodit, dáme pane, dopředu. Tak, nepodotýkám, samotnou hru jsem nikdy teda sám nehrál. Je to legenda mezi hororovými hrama, je to klasika ve svém žánru. Žiján, obrovský kostýmový králík. Doufám, že uvnitř nikdo není. Krep, vypadá moc hezky. David kostým, tam to her. Můžu se nějak bránit tím nožem. Baterka. A já nemám mapu této oblasti. Nějaký zábavní park. Disneyland. Tady nějaká mapa. Huge map of Singapore. The North Sever. To je, kdybych měl najít svůj chest to facing. I find the role, co se mám najít. Dráhu. A Museum Park. Jsem v zábavním parku. Mám vyhledat. Ježiš, tam je díra do pekla. Kurva. Tak, to vynecháme. Máme najít teda Rollercoaster Tycoon. Halo. Můžeme někam, vypadá tu, že tady je brána, tu se tam nějak hrdinka dostala z jiný dimenze. Prošla, když bylo otevřeno, všechno bylo barevný a krásný a najednou se probudila. Dáme panové, mě zamrznul obraz, tomu bych se ani nedivil, dneska mám potíže s kompem opět. Nevadí, kdyby došlo náhle k pádu, já vás varuju, předem a zavčasuju, potom co to spadne. Tak, doufám, že teda všechno je v záznamu v pohodě. No to dáme to. Jdeme to tu nějak prosvítit. Se hrdince nechce, můžeš jump. Ale to nedělej, já nemám saving. No jistě, tady nám brání lavička, mohla by si. Holka pozor.
Vlastně je to hned přepisu, tady mi brání lampa, ale je přímo v cestě. Je poněkud plastická ta hra. Jsem se lekl stínu, ty lampy. Mě tady nic nevyděsí. Já jsem speciální. Jsem cvičený na tyhle vaše blbosti. Zadte na to. A, otevřel jsem nějaký vratka. Je, kurňa! Jak se to používá ten nůž? Já mi ponovím, jak se používá nůž, já jdu pryč. Tady na to, sorry. A nevím, jak se používá nůž, já se vyzkouším. Já se vyzkouším nůž, budeme... Tyhle dveře jsou zablokovaný. A, fuck. Vám, že on je tupej. Protože já běžím jako stav. Ježišmarja, tady nějaký pytlomaník. Nějaký doktor Salvarez, bez motorkovky. Nějak opakuju ještě jednou, mě nevyděsíte. Nevidíte šance vyděsit, doši. Budeme mluvit na prostě půjde, kde je celou dobu. Víte, zůstane na 79, 70 a ještě. Branka. Kefa je zamčeno z druhé strany. Znovu blazujem. Kurva, kam jsem to... Ježišmarja. Kam jsem to chudně odeznal, ok, pomoc. Ani nemám páru, kam běží. Aktuálně nevím teda, co vůbec dělám. Tam je pane, pokud je někdo se mnou a snaží se přežít, tak dejte na tón mého hlasu. Uklidněte se, zůstaňte v klidu. Zprovedu. Tam zatím nevím, kam běží. Chtěl jsem říct, já vás zachráním. Bez potíží, teda hned si zjistím. Flashlight, dáme pane, máme u sebe baterku, máme vteřinku na to, aby jsme si prošli věci. Že máme u sebe něco jako vzpomínky. Šanc. Já bych se koudíval na mapy moving ready, R2, ready, search with. Move left, not user. Item, skip, pause. Red to supplies, ok, enter action. Dash, to jsme získali. První, co jsem zjistil, je, jak se utíká. To je nejlepší v hororu. A nikdy v hororu neskoumejte, zdali mrtvý. A nějaká chyba. Nikdy neskoumejte, zdali mrtvý je, zda skutečně mrtvý. Tak, velice v klidu. Mě warning. Vůbec nečtěte várovný nápis, který dáme po nevakovaně. Je to zamčený. A tam už se taky někdo pověsil v práci. Zdravím, by Votepe. Můžete. Můžu na koleje. Nejsou pod proudem, tak první věc, kterou bych ráda věděla, než tam lezeš, holka. Nordic cutscene, tak to vypadá very cool. Tak, projdeme se po koleji. Nebudu zpívat už. Stírám mlhu na koleji. Ne, právě proto, aby jsme nedostali balán. Tak, pomalu a v klidu pokračujeme, budeme se zpívat po cestě, nám to pěkně utíká. Hlavně my nebudeme utíkat, protože vůbec nevidíme ani metr před sebe. Já doufám, že mám furt zapolu baterku, halo. Dobře, pohodě, v klidu. Takže proti mě nepojede vozejček. V něm bude sedět Golden Boy s bičem a kloboukem. Pomalu v klidu. Pomalu a v klidu. Pomalu v klidu se k nám něco blíží. Někdo online, pokud by hrál Belarem a pane příliš potichu, po případě moc nahlas, já byl moc nahlas, nebo jsem byl, nebyl slyšet oproti hře, dejte mi vědět, hned to napravíme. Jsem velice rád, že jste dorazili, doufám, že se budete bavit, aktuálně hrajeme. Jedná se teda o evropskou verzi, hrajeme to v 50 verzi. Pokud byste měli potíže, tak vynechte NTSC verzi u nás, tak to nebude mít dobrý zobrazení. What a nightmare. Ani žádný zprávy, žádný jazzík pozadí. Kde mám to kafe?
Happy Burger, ok. Šťastný salát. Čeky se Rokalization. Translate. Zavolám mamce. Ne, tátovi, dobře. Čau tati, to jsem já. Jo jo. Promiň, že jsem nezavolala dřív. Ano, hádám, že hned se vrátím domů a jdu get it. Nemusíš mě o to prosit nebo žádat. Dobře. Tak to neslyšíte, venku zase dělnice něco tvoří. Dobře tati, uvidíme se, miluju tě. Venku dělnice zase něco staví. Je z toho trčí hlava, mikrák to nebere, to je fajn. Heather, potřeboval bych s tebou mluvit. Jmenuji se detektiv, jsem to neskyp. Douglas, really? Vážně ráda se s váma promluvím. Jsem se s váma pokecala. Počkej, je tu něco velice důležitého. Musíme, cože? Stačí mi půl hodinka tvého času. Takhle ale nemluvíte s každým cizincem. Je to velmi důležité, je to o tvém narození. Nemám zájem. Prodáváme víru v Krista. Nebereme. Stále mě sledujete? Nebudete. Mám skřičet. Promiňte, omlouvám se, počkám přímo tady. Nezakle, ne. Oh shit, fuck man. Ale vypadá to jako Warrior Within. Na tom zrcadle je nějaký symbol, je mi povědomí. Odkud asi je Veredit Vonces, kde bych ho tak asi mohla vidět? A Didoes and May Header Juice Head mohla ho asi utropila nějakou, nemůžu se vzpomenout. Teď mě to buď saveuje, nebo teleportuje někam do checking, memory card. Nejsem Jedi, kolik tam bylo, 40 rovných, máme aktuálně čistou, já jsem ji naformátoval. Ano, save, kompletéž. Škoda, že jsem to neuložil před 7 vteřinama. Alright. Well, jdeme over. Get the fuck lost. Ok. Jsem zapomněl, že kolečko funguje u japonské hry jinak. Tak, pardon. Tak, asi odskočím. Jdu se na dámy. Je na každým z nich vozíčkář. Jdeme, pane, přijdete na toaletu. Jsou tam 3 kabinky a na každým z nich je invalida. Co budete dělat? Klidně nám dejte vědět ve svém komentu. Něco jsem měl, almost there is unknown war right on the other side. Zdá se, jako by se na druhé straně leskl jiný svět. A osoba, starting, kterou tam vidím, vážně nejsem já. Je to jenom má představa. Vím, že to zní velice hloupě, ale je to přesně to, co cítím. Nemůžu na to přestat myslet. Je mi z toho hodně zlé. Ne, nic. Nemám ráda zrcadla. No, řekl bych jiný kvalitní spoiler, ale vím, že to neberete. Tam venku je nějaký divný detektor out se living. Já bych se ho zbavčat. Nebudu ho bavčat tady, počkej, vlezu oknem. Uteču jako statečná velká holka zadem. Tak, vlastně jsme na žádný party nebyli, takže se to ani vyčítat nemusím. Bukují co u Killa chce, rychle pryč. Tady se ven. Před náma je přímo nějaká dodávka, ale to je svůj dveře ještě. Hola.
se jmenuje Big Door. OK, to jsme si... Shoot tight, won't open a to. Tyto dveře jsou pevně zamčené, nemůžu s ním hnout vůbec. Tak, nějaký... Zapal se to fuhary, tady nějaký s... No, něco užitečného. Já vím, na co myslíte, mě to došlo taky. Ale on to opal, nedá se otevřít. Guess I will leave it alone. No, necháme tady. Ne, ponesu si ji, odnesu si ji, ale... Je zamčeno, broken door, it open door. Kam to nelze otevřít. OK. Já si to proštrádu chodbou. Nejdu otevřít, mám to nechat na pokoji. Big door, to leading a some hallway. Nejde otevřít, je to loket. Has boxes, sam krabice, nějaké užitečné věci, které jsem někdo naskladal předtím. Oh, počkej, moje, ale jdu. Pardon, to možná bude malinko zmatený. Tak, tady máme jedny a tamhle druhý dveře, takže já se prvně podívám tady na employees only. Lots broken, jo, je to jasný, nikam se nepodívám. Ty zory je taky, no, furt to samý, jo. Nějakouci, nějaká akce, nějaký zábavný stav. Samé. Mač, Cosmetic Angel. Blouses. Broken door, open a door. To začíná pomalu nudit. Jefe. Teď se tady musí být i něco interaktivnějšího než zamčený dveře. No, tady je všude hromada dveří, ale... To nemůžu zkontrolovat na mapě, kdyby bych tyhle podlezla. Nevídka, beret, policejní. Bartoš. Ten mluvit nechce, ale třeba tady ta bude. Ty si pokecat. Kdyby jsme mu řekli hezkýho, čím se aiming? Zůstaň tam. Co jsi pokecat? Zůstaň, běž ode mě. Uf, nebo nevystřelá sama. Uf, dvakrát, třikrát, čtyři, pět, šest, sedm. Tady skončila. No, já bych ji tři. Tady bych ji třeba. Zůstaň tam, nebo těm pacím obří plác až konám mouchy. Co to sakra bylo za věc? Já, municia. Ale sleduj, teď se otočím. O, to na mě hapne. Head closet, hele, nějaký oblečení. Isn't time or replace. Nemám čas se tady převlíkat. Mám drsnej to. Socket. Nemám čas se převlíkat, tady nějaký oblečení. Is no GDA man, continuation in your play. Dressing převlíkat, můžu to nít. Nemám chuť tam líst. Ale tady je buddy. Hey buddy, buddy. You can tell me from the isn't dead. Nemůžu nic říct o něm, je to. Měl bych zavolat policii. Nemůžu věřit, že bych to řekl, ale... Byl zabit příšerou. You see it right... Right here, já jsem se bál, že zmizel kluk. Ale tak mi to čeknem. Tak tohle rozhodně chlap není. I never heard of so much of animal. Rozhodně. Nedávám makesence. Aspoň babku mi dej. Nothing is shop counter, particularly catches my eyes. Jen mi to zaujímalo, je ctě, v pohodě. Prostě pokračkuj. Tak, stuff only.
Zase na chodbě. Semantika body space is litter, je to trochu děsivé. Je to jenom fotka, něco o nic nejde, ale vypadá to strašlivě. Teda strašidelně. Tady jsou another picture, not what I think. Elevátor, on kam nepřijede. Asi je porouchaný, nebo tak něco. Exit. Tak, jsme v první patře. Potřebujeme umět jazyky, když umím matematiku. Dvojka. Pokračujeme mezi patrou. Tak. Ano, ano. Tak se omlouvám, jdeme po ne, technická strana je pouze jenom kvalitně na mý straně. Pořádku. Pořádku, pokračujeme. Edr se musela pouze jenom vydýchat na schodech, my tomu rozumíme. Vůbec to nebudu přisuzovat temné straně, jdeme dál. Tak. Vejták, tady máme vejták, broken has eno. His face, what the fuck, stupa spozit, nothing is a fool. Broken door, počkej, my jsme se... Jaj! Nejsem jistý, jak se přesně stříhala tady. Zámek. I will. Ne, nespívám si Rammsteiny, I will. Já jsem říct jako saving munition, ale kluk mi nedal právo vybrat si slovo. Musíme dveře. Zkoušíme dveře, mě to na mě neskouší prkám. Váděný něco. To je za křečkonška. Už je mu jako moje první majdlonovej štra. Tak, broken door, no. Tak tady je tak jako solid, solid a fucking. A běž ode mě pejsku. Solid stuff, no, broken door, vole. Jsem blož. A this door is can be open, eh? Let's lead away a jsem sturáge, je tady nějaká jo. Tu but not money usefu slok like in the už je to nekvalitní. Tak, máme tady saving, dáme panové. Musím uložit hru a budu pokračovat jako hrdina žena svý. Mozkový kapacity zatím zvládám. Je tam klíček. Fallen between the table and the floor. Teď might be a key, myslím, že to je longer make be able to reach, kdybych měl asi další prst, jak tam došánu. Tady se huge pile of cardboard. Box se stavl, full of box, plný knížek. Já se s tím hejbat nebudu, je to moc těžký. Co na tom bedny? Jak tam prostrž prstičky? Co já na to tak těžký, Kláro? Že jsi zase dneska namalovala, my. Prostě ne, nechce, tam krabice na tom, ne, nechce s tím ani hejbat. Neudělá s tím ani knedlík, tak já si teda s dovolením. Black Magic. Knížka, because the book from the altar. I'm thinking what's tak asi altar. What the hell is that man? Mean. Chcete přepsat? Ano, uložili jsme si pozici. Save complete. Jako X, vole, protože je japonský hry, vole. Stav here, be as a fool, nic užitečného, you fool. Exit. Chceme obejmout, kluce obejmout. Já musíš asi padnej na lavičku, ne, když nemáš ruce, ty vole. Tak, tohle bude trošku tvrdší. Dáme a pánové, se naklonit kameru, sorry. Ale vidím ani píču! No, kde se to nehne? Dej mu další, a dej mu další. Dej mu další, ještě jednu. A ještě jednu. Se vidě. To to nehejbe, ale já bych tam ten zásobník ještě dal, hele. Nic užitečného tady leží. Beef jerky. Don't know correctly what is beef jerky. Mně to zní jako slanina, ale to asi nebude. To podíváme, jestli máme u sebe nějaký memores. Máme klíček, nevím k čemu.
I don't have a map. To je mi úplně jasný. Items. We have pendant. Máme pendant. The dad give me this pendant on my birthday. It's one of my interested belongings. I'm not sure. Weapon. We have a knuffle. We have a weapon. Supplies. Heal drink. Handgun bullets. Beef jerky. Protect the rest meat on... máme maso, dáma pane. Asi budeme moc po příšerkách hodit maso. To je to možná na pár vteřin zaměstná, než se něco aktuálně stane nám. Memos. Nět. Nemáme memo. No dobře, tak nevadí. Na, to mě má v ruce furt pistol. Tak, jsme našli nějaký beef jerk. I'm not sure what is it. Absolutně netuším, co ten beef jerk jako je. Nic, nebudeme tady otálen, ale pane, já se vrátím. Bude moje orientace 100% cool. No, přesně. Vidíme se do emergency door. Sande, a... Highlands Bakery. Tak, to je nějaká kantýna, nějaké, bread. Simulátor chleba. Je Valery. Tak jsme našli, co to je, pár tongs, štípačky, to má nejsem. Bread. Bracečka, chleba. Vážně, teď nemám takový hlad, don't need worry, about, nemusím se o to stát. Koplížek! Rohlíky, ne? Hungry? I'm not hungry. Kámo, já docela jo, já jsem dneska moc nejel. It's for employee. It's employee, everything sell, všechno na prodej. Crispy toast, brick right to you, very door. There is a flavor. Crispy toasted bread right to your very door. Everything's on sale. Helen's Bakery. Helen's Bakery mi něco říká to jméno. No. Tady no, není tu žádný zaměstnanec poblíž. I wonder what you're... Zajímalo by mi, kam všichni zmizeli uši. Tady vykradu. Tak, našli jsme tady nějakou... Ježišmarja. Minuls! Cápko zmrdé. Hleduj mi nejde znovu, aby se šupanej lempel. Boof. Je tada paskali, uhlní kuda, margarity. To je španělský marč. Kecám, uhlní. Budu muset dopředu, protože... Čáša jako... Jo? Já bych se neotočkila. On šťast to nevzal, ovoj šmejde. Gebnuš. Je tady mám lipe and darling, kamo, já se těch nočních bude bojím. Dneška pánů, jak dohraju teda ten Aloneho, ale to nebojím. Tak, půjc. Má dost. Jestli to říkat, mě došla mamou. Mami, došla mi munice, já to nebudu. Ještě nemá dost. A teď už má dost. Nic zajímavého není. Žádný Intel ani. Dobře. Kafetéria. Loket. Item. Tongs. It's a bigger part of Twist to like a tongs and a pregnant breed. No, to asi jako ne. Byli jsme blízko. Mentální deziluzi. Absolutnímu PTSD. Tak. Sunshine princess. Hele, zářící princeznička. Co pak by si rád, šéfe? Zase nějaký kopy. Počkej, to jsem zase... Jsem se kurátil jsem to rád. Není možný. Ne, to je něco, jo? Jo. Když se vrátíme ven. Úplně zpátky. Zatím nemám mapu, aktuálně nemám. Čím bude to, co pak? Už mi něco hledá. Dobrý. Zatím je to v pohodě.
vrátíme semka. Já jsem to tady dole neprošel, teda mezi náma, já teda jsem se ztratil úplně. Nebo moje orientace zatím jako nekulhá, vím co dělám, vím kde to dělám a tak dále, ale aktuálně teda nevím kam bych měl ani jít. Jo, tady odsaď vesmíč. Ušli jsme semka. Tak, máme další dvě možnosti. No. Kamo, já mám klíček, ale jak bych jako pičo poznala, kterých to mám narvat těch dveří, vole. Jo, no. There is a something key. Or I don't know. It's my front door key. House. OK. To mi velice pomůže. Ještě, že jsem si nezapomněl klíče, jdeme pane, až se probudím, tak si můžu jít odemknout. I'm sorry. Tak jsem buď zmatená, nebo jsem lehce láda, ale já netuškám, kam bych měl dojít, dámno pane. Chci mapu! Give me mapa! To co ještě šmejde, malej, tě drž hubu, prosím tě, je dobrý, nebo tě kláda kaplé, vole, myslím, že jsi špitný. Drž hubu. Na tebe není zvědavej. Možná dobře, dva diváci se počurali, jeden se teda čouknul a jeden z nich teda odešel, teda dřív to nevadí. Tak, stejně se nikoho neohrozil, kámo, vůbec nikoho se nevystrašil. Takže drž hubu a dělej mrtvýho. A já se chodím vlastně tady nic. Všechno zamčený, hej, šefe, všechno je zamčený. Já mám jim tak do prdeli. Další uchylák. Dobře. Tady to jsou ty roky speedrunningu. Tak, tady jsme zebrali Helen breakfast. No, vlastně nic není vlastně dokola. It's broken, can't be opened. Kamo, začíná to být malinko monotónní ty dialogy. Kafe. Tak žádný schodiště, já nemám jak dolů. Já jsem aktuálně ve druhém patře. Dobře, dávám to. Jsi frajer, kámo, jsi frajer. Ani mě neser. Enchant princess, placidl kdor. No počkej, já nemůžu najít. Pomoc, pomoc, tady zoufalá žena. 25 krásný tělo. Oni mě příšera. Někde se zpátky, sorry, já mám jasný. Buď jsem vysnul dveře, je absolutně možný, že jsem vynechal jedny dveře nebo tak. No, můžu označovat dveře, kámo, protože jsi tušky. Kdyby to rychlo open, rychlo otočku. Zbroken, jo, zbroken. Voda, voda v klidu. Kde jsme byli teda jako oficiálně? Jsme našli akorát ten brief. Maso, jinak. Ale tady odsaď jde vidět ven. Můžu Ikena. Je zajímavý, protože jsem oknem přelezl. A tam možná byli mříž, jo. Tady. I'm not sure. Dobře. Tady ten vejtah akorát. To půjdu. Co v tyhle dveře? Alright. Je to za chvíli dvakrát.
Momentíček, co kdybych tady vyzkouškala ty klepeťka? Podává se humr, podává se klíček. Jak by byl to ríčit? By bylo v Carbotet Box moč úplně nevím, já na to nebudu podrobat. Stejnej Daigoš, vole. Bum, use it. Já si čen. Tak pojď, pojď, les. Pojď hodnej maličkej. Máme klíč. Tongs. Počkej, to znamená, počkej, já se podívám na info už. This key was dropped in the storm room. I use the tongs to get it. Použil jsem, ona mi řekla jak, ale ne k čemu, examine. My bestseller's book store key. Nejlepší voda. Bachelor's bookstore key. Nejlepší nápad je knihovna. Nebo... Šumejde malej vaj, kuci. Já mám i live heal, kámo. Shut the fuck up and give it drže. Pojďme dělat, že to je horor. Aaaa, jsou dva, bože můj. To je broken, a fuck. Tak jsme dáme pane v píči, jsou tam dva. Dobrý, sedu na to. Ale tři, oni se umí klonovat, nebo pane, spavnujou se jak zlý. Který se tam to na mě pouští, to tam fakt jsou tři, je to normální. A nevím, tady byl jeden. To jsem teda jako rozstřelil, ale... Na začátku jeden, toho jsem rozstřelil. Eggshot. Jsem se zamyslel, to nevadí. Ne na tím, to nevadí. Tak. Moment, my se potřebujeme dostat. Ten vocho zpátky tady. Dobrá, teď jsem malinko zmatený. Čekaj tudy, jo. Jo. Úplně zpátky musím. Ne. Je teď se vrát, počkej, já jsem našel cestu úplně se nepomínu, ne, teď jdu úplně zpátky. Tak daleko jsem nechtěl, kamo, ne, to moc. Tady je podle mě všechno zamčené, Knížkovna, tak jdeme pane, aktuálně hledám teda knížkovnu, je tady nějaký vepří celátko. Píčo, jsem zase nějaký chodbě, ué. Ta šnel from here. Bojte se, stále jdete stejknem, hledáme exit. Už to otevřít. Pull my belly shot a wrong card, never mind. Možná ani nikoho nenapadlo, aby to někdo mohl obejít. Má tady vůbec stát auto, ne uši. Just to imagination. Ale vole, okna, nemůžu vlít do okna. Ne, tak Derek Chan. Nic nevadí, já půjdu zpátky do prvního toho. Ale jasně, i. No. Jo. Kolikrát jsem dohrál, ale Residenta 2 Remasteru. Ty psi se u mě taky tak to nepochodí. Tak. Hop. Zase zamotala. U zase po druhý. Jefe, to prd. Hej, ale ty chodby mi tady jako nesplývají. Jako každá je trošku jiná, ale.
Moment, ale neby měly být mu ani otevřený, ne? Velký. Jak jako velký? Kurva, oni to jsou fakt velký. A dobře. Tady nic, jo, to je... Já vím, jako mám asi představu, co hledám, ale potřebuji se dostat na první patro. Tím stále nemám teda mapu, nebo objevil jsem mapu, takže se nezobrazí vlastně můj postup ani aktuální pozice. Tak, nechte se plést, my jsme pokročili, aktuálně nevíme, co děláme. Výborně. Že máte s sebou Tejtnádem a panové, ten má orientaci o haře. Počkej, počkej, jo, tamhle. Potřebuji ten ochroz. Tak, hledáme knížkovnu aktuálně teda. A podle mě je to tady Gindgarden Princess. The Open Door, tak jdeme pokoušet dál, Bluebell. Natalie Shop. Tak, teď jsem zmaten. Bude tady někde. Našli jsme Keita Kevita Tongs, OK. Už to otevřít, prosím tě, nechci panikařit, tady ruším všechno zatím svým hysterickým hlasem, ale bylo by dobrý, kdybys to dneska přežila. No ne, of this box, very interesting, žádná z těch knih není moc interest, zajímavá. Nějaké druhy, kanba, já nevím, něco, co se dá koupit úplně všude. Žádný Vězný války, žádný Comic-Con. Magazíno, Health Tip Station. No. Taký diskety, MCEčka. Nějaký vinyl. Ne, stále mluvím. Vás rozumitelně. Ne, prostě knížky. It's not digital, man. Ne, to je dobrý. Watercolor. Ok. No ale momentíček, já jsem v tom obchodňáku nenašel vůbec nic zajímavčeho, krom jednoho pěkným obrazu. Máme potíž, ale tady je munice. Vydá, tady jsou dveře, já jsem nemyslnul. No jistě, jdeme pan... Je to zamčené. Tak to nebylo ono, to byl můj nejlepší odhad na referenci filmu. Tak, mám teda popravdě tuškání, co by to mohlo být, tady nic nevidím na zdi zobrazeného. 006, co? To není, to nějaký nápis. Shakespeareovy hry, dvojka. Shakespeareovy hry pětka. Tady hromada knížek. Ježišmarja, počkej, to je nějaký pořadí. Ano, byli jsme o tom obeznámení, máme tam normál. Pokud byste chtěli hrát hru na vyšší obtížnost, byste měli mít znalosti Shakespeareových her. Už aktuálně nemám. Just like it is say. Tak počkej, to od jedničky. Shakespeareova hra první. It was on the floor. Byl na podlaze. Na podlaze knihovny. Shakespeareova kniha, Just Like the Says, tak jak je řečeno. Vítěz 3., 4. a 5. Examine. 36. 78. 5. 5, 9. 5, 9. Pětka, devítka. 5, 9, 7, 8. 5, 9. 5, 9, 7, 8.
5, 9, 7, 8, 6. To mi tam nesedí, ta pětka. 5, 59. Tak moment. 59, 7, 8, 6. Nět. Tak to byl můj nejlepší odhad, jo. Jsem to poskládal jako, hele, examen. 5. To je 5 prostě, jo. Nevidím nic jiného. 5. Na tu 5 navazuje teda tohle. 5, 9. Tam vidím 5, 9. Jo. 5, 9. Nemůže zkombinovat. Use. Pět. Pět, sedm, osm. Pět, sedm, osm. Jasně, nic. Tak, tento rebus zamilované nevyřeším, omlouvám se, tímto mi oficiálně pomalu a listě dochází vysílací čas, tak pokud byste viděli známou řešení tohoto kombinace, tak mi dejte vidět, já to rád dohraju, já se toho nebojím. Ale tady přesto asi neprojdu, chvilku by, možná by jako, já bych to dal, jako ne, bez YouTube, ale potřeba bych na to chvilku, tu chvilku nemám. Já bych se rád klidně snažil, ale jsem bych rád došel pod těch dveří, 78. 5, 5, 9, 5, 9. Pět. Pět. Já mám tady jako... 5, 9, 59. Navazuje. Není 9, 8. Pět. Tam je jako kroužek, sorry, to z toho neuděláš, prostě 8. Jo, když tady máš. 5, 9, 7, 8, 6. Sorry, já v tom nic jiného nevidím. Jo, úplně po pořadě. 5, úplně od začátku. 5, 9, 7, 8. Tady 8, 6. Jo, jako... Tady jako můj nejlepší odhad je, pokud se neukliknu, prostě jako 5, 9, 7, 8, 6. Jo. 5.
9, 7, 8, 6. Není by to mohla být jednička, ale tomu nevěřím. 5, 9, 1, 8, 6. Nic. Musíme pospátku, dáme pane, diplomatika vej. Kolik to bylo? 5, 9, 7, 8, 6. 8, 7, 9. To se netrefil. 5. Nothing happened, but die in a hell way anyway. 9. Šest. Osm. Jedna. Devět. Pět. Tak, mě to dáme a pane mrzí. Použiju dát forzovskou sílu a nechám se sám sobě uškrtit, protože z tohohle dimenzionálního prasopsa nevlezu. Doufám, že vás to nějakým způsobem dáme a pane bavilo. Doufám, že vás to nějakým způsobem bavilo. Pokud ano, nechte nám odběr, ať víte, že tam nějaké to video přidáme. Jinak se mějte krásně a zase někdy u nějaký parádní retrohry a pokud chcete a vydrželi jste až semka a chcete spoiler, pokud nechcete spoiler, tak už se mějte hezky a pokud chcete spoiler, dámy a pánové, tak věděli jste, že Kindergarten Cop byli český policajt ze školky. Policajt ze školky s Arním se odehrává v Silent Hillu. Jsou tam stejný prostory a stejný obrázky na zdech. Tak, to je poslední informace, mějte se krásně, dáme pane, u nějaký pořádný hororový hry, kterých teďkom aktuálně vychází opravdu hromada. No, dobře, není tak velká, ale pořád je to hromada, pořád je to dost nechutná hororová hromada. Tak, zase někdy u nějaký parádní retro hry, dáme pane, nazdar.